Dobrý den, já vás zdravím. Dnes bych vám chtěla představit svůj nový webinář EFT 1. až 3. stupně. Tento webinář je navržen tak, abyste dokázali odstranit psychické, psychosomatické a fyzické potíže, a to nejen sobě a svým blízkým, ale třeba i klientům. Proto s tímto webinářem mohou pracovat nejen lidé, kteří nemají s EFT žádnou zkušenost, ale třeba i zkušení terapeuti. Tento webinář se skládá z několika částí. Je to forma videa, která má několik hodin, a dále v PDF formě manuál, který doporučuji si vytisknout, má 20 stran v A4 a my s ním budeme v průběhu toho webináře pracovat. Části toho webináře jsou takové. Uvedu vás do metody EFT, řekneme si něco málo o historii, o čem ta metoda vůbec je a jak funguje. S čím může EFT pomoci dětem, s čím dospělým a jaké jsou výhody této metody. Dále, jak pracovat metodou EFT, základní postup, jak se tvoří ty fráze, jak najdeme příčinu našich potíží, neboť pokud nenalezneme příčinu, mnohdy nedokážeme zcela na dobro se zbavit našich potíží. Řekneme si, co je to polarizace systému, co je to subjektivní jednotka stresu a jak se pracuje s dětmi. Jaké jsou nástavbové části metody EFT? Je to metoda volby, technika rezonance, technika filmu, zóna jistoty, sekundární výhody a ztráty. A co je to psychologický revers? Naučíme se pracovat s fyzickými problémy, jako jsou bolesti, alergie, různé kožní potíže, autoimunitní onemocnění a řada dalších. A jak pracovat s psychickými problémy. Mezi nejčastější psychické potíže patří úzkosti, panické ataky, agorafobie, sociální izolace, prokrastinace a nespavost, různé naše strachy, fobie nebo obavy, tréma, nízké sebevědomí, nízké sebehodnocení. Řekneme si a vysvětlíme, kdy použít proces Gamut 9, body na ruce, citlivý bod a jak pracujeme s traumaty. Dále budeme pracovat s nadváhou a emočním přejídáním, odvykáním kouřením a dalších návykových látek. Na závěr vám to celé shrnu. Součástí tohoto webináře je i samozřejmě konzultace se mnou. Kdybyste v průběhu anebo po ukončení webináře se potřebovali na něco zeptat, něco si ujasnit, něčemu nerozuměli, tak mě samozřejmě můžete kontaktovat. A pro ty, kteří by chtěli k tomu webináři ještě certifikát EFT 1. až 3. stupně, pak je konzultace online se mnou nutná, ale nebojte se, nejedná se o žádné zkoušení, spíše si spolu projedeme jednotlivé body, čemu jste rozuměli, čemu jste nerozuměli, já vám to dovysvětlím. Tento webinář si můžete objednat na mých webových stránkách www.eftterapeut.cz. A já vám děkuji za pozornost a přeji vám hezký den. Naschledanou.